Ale to nebudu, já to nebudu mít takhle. Dědek se z toho vyvlíklo. Já jsem si dnešní večer představovala úplně jinak. Dneska se přesuneme k takové menší recenzi. Já bych se chtěla vyjádřit tady jako já jsem tam parku vyzičí. Nedoporučuji. Dneska jsem spala u dětka jednoho bláznivého. On ještě pořád neví proč. Teď na to přijde. Dědek si myslí, že jsme tak dobří kamarádi, že u něho přespávám. Ale ne. Záměr byl zdaleka jiný. Už asi tušíte. Co děláš? Co jsi normální, vole? Dědečku! Jsi do p***a. Dneska bude rošambo. Jsi švagor, vypadni s tím, dej mi klíče. Nemáme žádné Nelej. Klíče. Dneska nás čeká 24 hodin poutek. Oh yeah! Co budu dělat s tou celý den, ty vole? No, tak různě. Tu si jen co vymyslíš. Prostě to, co jsi měl dneska v plánu, tak budeme dělat, nebo co jsi měl dneska v plánu, tak budeme dělat, akorát poutek. Ty píčo. No dobrý, tak jdeme ještě spát. Jdeme to ty se jdeš ubejt. Ty si běž udělat zuby. Já tady nemám kartáček. Tak počkej, tak to potřeš. Jsem úplně zapomněla. Já si pak asi možná čurknu. Počkej, aspoň si čistím zuby, ty vole. Teďka tady máte tutoriál na to, jak si správně vyčistit zuby. Ty narvat kameru a ty huby. Já třeba každý ráno poslouchám písničky. Marťo, hoď tam na ty písničky, jdem si zatančit dětku. 3, 2, 1, teď. Dětku, zvedni tu ruku. Dobrý, Martě, můžeš to vyplout. Dětko, ale schovej se pořádně za rok, jako já. Jako mám za rok jít, hej. Chce se zneužívat toho, že jsme se 4 hodiny poutek, že? Co? Přiznejte. Dělo, ty jsi mě tady připoutal, jak jsou klidní, ty vole. Pojď si umýt ruce. Já si umývat nebudu. No ale já jo. Ježiš, klasika. Tak jo, snídaně? Jo, vaříš? Ty se mnou, oba dva. Dědek říkal, že strašně rád má dělat míchaný vejce, tak co? Jsem řekla, že to může teda udělat. Ne, střihnem si. Ty vole. A dobře, ale tak počkej, střihnem tak to zní docela fér, to zní docela fér. Ale jak to jako udělám, jakože... Střihnem si. No jako jo, ale tak ten druhý taky něco musí dát, aby taky nebavilo, kdybych všechno dělal jenom já. Tak uděláme to tak, ten jeden bude hlavní kuchař a ten druhý bude pomocník. Okay, tak ten, kdo vyhraje, tak je pomocník. Pomocník je lepší, chápeš. Okay. Tak jdem na to. No, co zase kombinuješ? No pojď. Kámen, nůžky, papír, teč. Yes! Pojď makat, bávo. To říkali jsme ale na třikrát. Ne, najednou, žádný takový, já točím, jsem kameraman teďka. Počkej, tady to je co jako, máš tady ještě nějaký třeba jako i jiný lžičky prostě a všechny no, tak jasně, tady tak, řád, tak. Tak třeba jsou tady v tom, veď, tak jako proč toho dáš v myčce? No já se jenom dívám, protože jak je to full, tak já třeba kdybych takhle měl plnou myčku, tak já už nic jiného nemám. No, já mám zásoby, abych nemusel. No dobře, já můžu to zavřít, nebo to máš spáně tady, tak to otevřený. Můžeš. Jak si zatím dědečku užíváš ráno, líbí se ti to, jak je to všechno takový pestrý, rychlý, funkční? No, Avo, spadá ti to. Zvedni to. Nebudu to zvedávat. Jsi pomocník, přestaň odmluvat. Jestli ty budeš takhle obávat, tak já nedodělám tu vaječku. Obávat. Ty jsi pomocník, takže když já ti řeknu, ale ty si vymýšlíš, ale jo, ale tak nebudu dělat to horší než ty. Dělej, no tak to je právě práce pomocníka. Ne. Kuchař má vždycky to nejlepší, že jo, Rony? Ne. No šup, dělej, zvedni to. Ne, to necháme, to kopnu ke koši. Jez, už to tady není. Hruza, fuj. Tak jo, tak vem, teď kolik sníš vajíček, kolik chceš vajíček? Nevím, 4. 4? No. Tak si uješ 4, asi dám 2. Tak vyber tolik vajíček a všechny je strč do skleničky a skleničky. Rozmíchej. Vejce, takzvané šestery. To znamená 4 plus 2. 1, 2, 3, 4, 5. A jedna je kolik? 6. Jsi zhodil do školky dělat nějakého toho učitele. Viď, mě to bavilo ale. Ty nechceš, aby to bylo v klidu, ty chceš, aby to bylo zpomaleně, prostě slow motion. Marti, dej tam slow motion. Teď. A přestaň mi tahat za tu ruku, furej, uklidni se.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Merem, bomby. Super libový, ty vole. Také to vždycky dopadá, když říkáš, kolik chceš vajec? 4. A bába, já 2 a máme stejně. Nemáme, mami. Jo, máme stejně. Hej, ale přísahám, že to je vždycky, vždycky. Mami. Ne, ty děláš vždycky. Prej. Na tebe bohužel skoro došel, co na to říct. Jsi. Jasně, pepře mi došel a ještě mám mít vajec, co jsem měl 4 a bába 2, ty vole, to je super. Co to tady stalo? Já nevím, jo, ještě jsme skupila kuchyň. Koukám, že jsi docela milovný vajec. Zase ty vole, budu bez plný komentáře. Ne, ty, jdem se malovat, pojď. Tady trávíme vole 3 hodiny. Sakra. Počkej, musím najít sluchátka, já mám tady dobrý. Tě nemusím poslouchat celou dobu. Jak dlouho se budeš malovat? Ježdi, to znáš. No jo, ale... Nejsi tím, kdo to znáš, už i bobánci by to měli znát. No ale hlavně já tu ruku jako budu hodně potřebovat. Jak hodně? Jako hodně, no tak jako pravou úplně nejvíc. Jako to bude teprve začátek videa a budu jen totálně otlačený ruce. Yes. Vidíš, nebylo to tak hrozný, ty jsi jenom ležel, držel ruku nahoře. Bávo, řekni kam jdem. Jump park. A ty jsi zmatený už od základu. A teď se musíš obout a já tě přitom budu přidržovat. Abys náhodou nespat. Počkej. Co? Tohle jak uděláme. A jo, kurva. Tak to asi můžem na to rozmázat, ne? Nemůžem. Jako... Tak jak to uděláme jinak? Tak jako mám jít nepůl s jednou rukou. Jako já vím, no, ale to 24 hodin v poutech. 2000 years later. Nakonec jsme to zvládli. Jak? To si necháme pro sebe. Hej, to řekneme na konci videa. Ty ale zapíš to pořádně. Co já ty to... tam s tím děláš? Co kecáš? Máš jak náramek, hej, pořádně. Ale to nebudu, já to nebudu mít takhle z toho. Proč ne, bábo? Protože proč bych měla mít zničenou ruku kvůli tobě? Tak si to povol. Bábo. Řekni kam jdem. Mizíme na Zličín. Mizíme. Mizinátor. Se nemůžu sednout do prdele. Cože? Jestli nemůžu sednout. Hači. Nebudu si sednout na tebe. Jsi spadlo, dědo. Kde? Zuby ti spadlo. No každopádně, jsme tady. Teďka musíme jít 7 minut. Jsme tady a potřebujeme tam. Ale je to jenom 600 metrů. No my hlavně, jako musíme fakt dělat, je 20:12. A zabírají v 9. To je zima jak debil. Kam jdeš? Babo, ty jsi teďka před chvílí řekla, že to nestíháme. A hej, musím brát. Au! Netahej, babo. No každopádně jsme si chtěli takhle víc s dědou ven. Máme rádi vyšlapy. Ale vzhledem k tomu, že je zima, tak jsme se rozhodli pro jump park. A teď mě děda pozve na pizzu. Jak dělá, že hledá peníze, protože ví, že tam žádný nemá. Klasicky. Jak bych chtěl Mexikán. No víš, můžeš to tady odmakat. Přijímají zaměstnance na pracovní pozici prodavačka. Jaký je rozdíl mezi prodavačka a pizzař? Pizzař si dělá pizzu a prodavačka prodává. Yes. Dobrý? Mhm. Dědo, jak jsi to zase všechno naplánoval? Ej. Já jsem doufala, že si spolu zažijeme takový nějaký hezký večer, no. Podvečer a... Děda jeden bláznivá. Kdybychom zase... chtěli zažít hezký večer, tak sedíme doma hrajeme PlayStation. To je moje devíza hezkýho večeru. Ale nevím vůbec, kde jsme, že jo? A to tady vypadá, hodně tragicky, to je tohle jako vstup do týka. To vypadá, že natáčíme úplně něco jinčího. Jo, to vypadá, že jsme ztratili bez peněz a teďka hledali přes pání. A nejlepší byla ta paní, co tam pracuje. Tam úplně byla cesta přes bránu, ne venku. Úplně by to bylo easy, jenom byste šli rovně. A ona, hej, vrňte se, běžte vestibulem. Hoďte zpátečku. Jo, hoďte zpátečku a běžte vestibulem. Ale ta ruka mě to chcípnu. Mě to taky bolí. Ty pičo, je mi zima, hej more, nenávidím zimu. Kurva, sorry. Ale dívej se, tam je napsaný jump park. Kde?
Momentálně jsme v situaci, že otevírací doba je do 21, my jsme tady 20.05 a mají zavřeno. Takže teďka se přesuneme k takové menší recenzi. A já bych se chtěla vyjádřit tady jako k nějakým jump parku z Ličíne. Nedoporučuju. Dětko, tvoje recenze? Podělali nás. Takže vidíš, nejdřív jsi byl smutný, nejdřív jsi tady nechtěl a teď jsi taky smutný. To není, vole, 24 dní v poutech, ale jaký vlog není. Cesty s důchodcema. Ty p***e, mohli by se naše vlogy jmenovat Cesty s důchodcema. To je bomba. Ej, napište do komentářů, jestli chcete, aby jsme začali točit vlogy, který se budou jmenovat Cesty s důchodcema. Každopádně, hej, víš co, chci podívat tu ženskou na tom, jak se jmenuje, co nás posílala do Istanbulu. Jo, tam tu a jak, jakože chceš projít tam. Jo, jo, budem tam tudy. Budem dělat, že neslyšíme. Ne. Jo. Jo. Já to nemám ráda, do prdele. Jo, bude prdele. Baba dělala, že nechce už se točit. Cesta s duchocema, ale to je na nás velká akce, takže to se natočím. Já se bojím. Mně bude dělat nějaká paní z Istanbulu. Vy si se mě budete dělat prdele s tou kůzí. Jsme... OK. Jo, jinak přepli jsme na druhou kameru, že mám vybitej mobil. Protože jsi zase nepřipravený. Ale tak to všechny ženský známe, že jo, chlapi, to je prostě hru za svěma. Co tam? Dobrý den. Jo, jdeme za ponožkama. Ale my bychom chtěli nějaký třeba vánoční anebo roztomilý. Tyhle ty jsou tak hrozně, jak jsou dobrý. Chvílí tyhle? Jo. Tak bereme. To je tvoje páreček. No. Rychle pryč. Dětku, to jsou podle mě ty nejhorší chodky, co můžou být. My jsme ten nejlepší nefunkční pár. Od nás si prosím vás neberte nikdo. Žádný příklad. Bábo, vem tě na výlet. Jump park zavřeno. Ne, hele, Kancečko počkej. Kancečko zavřeno, Mekáč zavřeno. Já jsem si dnešní večer představovala úplně jinak. Hele, jsme v Cinema City a šli jsme na Spider-Mana se podívat. Všichni říkají, že to je úplně bomba, takže vám dáme pak taky vědět. A děkujem i Cinema City, že nás sem pustili. Že nás sponzorují. Jo, jako je to spolupráce, není to spolupráce. Jako je, že do toho videa to dávat nemusím, ale jsou skvělý, s nima dělám mega dlouho. Takže máme rád. A každopádně další záběr s vám ukážeme přímo z Utopkina. Můžem se ještě vrátit k tomu, že jsi břídil, poněvadž nejsi. A dík, jsem rád, že mi fandíte. Bavo, tak co? Brečela jsem. Já ne, ale jakože, kdy jich tam byl sám, tak asi jo. Brečela jsem, úplně nevím, co brečela. Ale bylo to bomba. Bylo to nejlepší, nebo úplně, jako, to hodně veselé. Jako hele, tohle byl za tenhle rok pro mě nejlepší film, který za tenhle rok viděla. Mise je tady. Nemyslím tu misi z mafie. Myslím tuhle misi. Misi zvanou jídlo. To znamená, víš, co chci říct? Já ji vyhraju za nás oba dva. Máme tady jídlo takzvaný KFC, boy! Ty jsi objednal bramborky k tomu. Já objednal. No, objednal. Tak nám dali navíc. A kde jsou moje omáčky? Nedali to? Jo, jsem si chtěl jenom jednu. Kde jsou moje omáčky? A počkej, a tam jsou hranolky v tomhle? Tak nám dali navíc tohle. No tak ty jsi to objednal. Ne, co jsi neobjednal? Co, tady jsou dvě hranolky? Jak jsi to objednával, ty? A jí nám dali jinou objednávku, jo. Koukej, bábo, tady běžná porce hranolku a nic, takže nám dali jedny hranolky navíc a ještě bramburky navíc. Tak asi někdo, ty vole, viděl, že to, když to kouká někdo, kdo to udělal, tak děkujem. Ježíši Kriste. Měl jsi jedný, bábo. Moje. Měl jsi jedný, co dveš. Tam bez nic není. Proč by natáčíš tu stěnu, hej? Já ti podávám kameru, natáčím stěnu. Teď jsem si zase, to je přesně, proč mu říkám Děryk, od zase hodinu tady u těch naprostě ruce, ty vole. Takže to jsou nové papuče od dětka. Ano, od Káti dostal, takže děkujeme, Kaťuško, ty jsi nejlepší. Je to bomba úplně. Jo, Děryk má z nich opravdu radost. Já ti koupím DCčka. Jaký DCčka to znamená? Ty víš, co jsou to DCčka? Vím, co to je, proč bys mi kurva kupoval. Baba se než být vtipná, ale pěkně trapná stará bába, která už má všechno za sebou. Dítko, proč jsi se urazil kvůli tomu, že jsem říkal, že ti koupím DCčka? Jsi neurazil, hej, co kecají, ty opět otáčíš celý. Hej, ty jsi mě největší politik, hej, ty úplně všechno otočíš. Au, co děláš? Ty hraješ, že si tady povídám s bobankama, ale bobanky, vidím už, jak tady všichni usínáte. Jeden za druhým, i ty Eliško, i ty Pepo, vidím vás. To nevím, koho teďka myslíš, stříhače? Ne, jsem prostě někoho nějaký Michal na to pokaučtě. Ježiši Krist, ale bože. Zdravíme všechny Michaly. Dneska má svatek Michal. Nemá. Ale mohl by mít. Kdyby se jmenoval Pepa. Oh, na, what's my name?
Baba tím chtěla říct, že jdeme na kutě. Jo, děkuji, že jsi to tak hezky přeložil. Je to tak, je 11:45, jdeme dělat hají. Ufám, že už nechrápeš. No. Chrápeš, je to jasný, nepřizná to, že chrápe. Všichni ví, že nechrápu, nikdo si nedokáže představit, že Venice chrápe. No, já. Ale za to ty. Co já? Všechno děláš špatně prostě. Co to mělaš? A ty, že chrápeš, neznamená, že děláš něco špatně, ty vole. Jsem nejmladší, ty vole. On. Viděli jste to, to bylo, tady bylo krásná, on byl tady úplně akci, to byl úplně Direk v akci, jo. Já vím, že to nevypadalo jako akce, protože jeho akce není akce. Ty jsi to zase nenechala na to bílý. Jsem tě pro kokce se přetočila, jí bábo, jsi děláš, co chceš. Já ho furt za sebou takhle táhnu, úplně celý den. Já tady uklízím a nebudu to tady a zaplý to po něm, že jo. Prostě zpomalenej. Ježiši, Dědek se z toho vyvlíkl! Dědek je neposílá! Jak to je? Ježišik. Co se to stalo? Dědek se z toho pomátl! A takhle to vypadá, když dětka pustí, vidíte, co pak dělá? Pane bože, pojď zpátky do bezpečí. Pojď se zpátky. Vůbec ti ta svoboda nedělá dobře. Vypustila se tě na půl sekundy a už si málem obrátil důz. To tam je. Se nic neobrátil. Ty, ty uvědomuješ si jako, že co ty jsi, jak ty si to představuješ? Co? Tak první řadě mi vysvětlit, co je to za dopadne. To už mi vyjde na stejnou, jestli budu spát tady na zemi, jak dole. Takže počkej, to budeme si ještě akurát. Já to zapomněl do p***y. Au, co děláš? Ale mě se zase nevyvlíkni, víš, co ti to dělá. No, přestaň mě furt tam. Tady kdyby si spadl z toho prvního patra, už by ti nebylo moc dobře. Dědek si tady byl tady nesmává boiler. Zůstali tady jedině takový pozůstatky. Dětku, co se tady dělo? Převlíkal jsem se. Co jako? To je ten poštář, říká to. Ježiš, to je mě. No právě, ty dobrý, hej, co to je? Maka, máš za sebou to. Praže, BAMA! Ježišu, je zas neschopnej. Tak ty vole, když na tam sedíš, ty vole, tak jak to asi zatáhnout, jo? Říká, já vem kameru, ať lidi vidí, nekoukej zas na prdel, ty vole. Komu? No oběma, vole. Já můj prdel, nikdo zvědavý už je není, ty. Rád bych se mýlil, ale. Takže, jak stej, máme úplně o hodinu později, ty vole, si teprve do postele. Hej, co jsi s tím udělala, bábo? Já to ty, nebudu tady vůbec řešit, to nejsou moje. Jsi úplně neschopná, bábo. Ty nemáš víc polštářů? No, mám, ale musela bys si jezít ty. Tak já si střihneme tenhle. Já se posunu. Yes. Hej! Tak říkaj, jestli se posuneš. Ježíš. Babo, to půjde zásnout do p***y. Však tady ne. No, ale on je na druhý, do že? Dobrý. Čuku, dětku, co no? Tady vedle? Počkej, ukaž to. Už nic. Ukaž, jak jsi slehla. Nic. Ukaž to. Nic tam není. A čuchá si k poruškám po večerech. Elixir mládí. Jinak kompletně tady ročoupu. Ježíš, jde spát, zas neš? Ne.